Čau ahoj, jelikož jsme jebnutý opice, tak jsme neudělali žádný intro. Who knows? Padám. Ježiš, já jsem si splet S s Dčkem, vole, to bylo jako životní chyba. Padáš, jo? Ne. Už asi nebude padat. Ze střechy podle mých padáš. OK, mně přijde, že to jako nikdo není v tom baráku. Když myslíš. Ale jistý v tím. A few moments later. Tak co je? Ale kde jste, do píčí? Tomu já jsem furt prostě vevnitř a střím to úplně do všeho. Nejsem vevnitř, no. A mu tak tady byly mega narvaný knížky úplně, Nejsi, jo? že by Ne. se tam ani nevešel. Někdo je na střeše. Dál kdybych měl kurva ten hák do píčí. Jestliže víš, že jsem na střeše, tak musí být někde vysoko. A špek běží tady, vole, se třepe. Teď volí do piče. Špek hází brambory. Tak je někde v bludišti. Špek je úplně vypatl. Nejsem. Tak nic. Kámo, nikdo může vidět, ale rado. Musí být někde v... To je Weigl. Koky byl totiž na bludišti. Tak to je možný. Jako minulou hru samozřejmě. Jo, já ho vidím, letí tamhle nahoře. Čo, já to Jako nic flaška, nevím. nad bludištěm. Kámo. Co? Co? Město Já jsem seklo, ho kámo. zabil, ale... Já jsem viděl lak a najednou radikální Taky. Hra je uvnitř nebo venku? Teda, no. Neříká. Říká, když jsem poslední. Kámo, mě tady prostě Jsem vyskočil. vevnitř tady a jsem vyskočil- stůl. Kámo, tak teď jsem cítila. Všechno. Cítila jsem to sladký, jak jsem dělala. Já jsem zapomněla, jak se to jmenuje. Řesli. Jo, kámo, já jsem si ubyla, kámo, cítila jsem úplně ten krém. Hlavno fuj. A tak Já jsem jako, si ubyla, já jsem s tím pivu vlastně. to je hustý. Ty kde byla? A nejde ještě nejrychlejší, co to jde, kámo. Jen fakt? No. Co ti je to? Čum, kde jsem? To prdele, jo. Vidíš mě, kde jsem? Jo. Ježíš, teď tady někoho vidím, jak tady střílí. Detekuje to něco. Detekovala mě slepice, vole. Takže jste vevnitř zmrti. A já jsem nic neřekl. Kámo, to detekuje nás oba, ne? Ne, jenom tebe. Jo? Kamo, a jako fakt díš, že jsi mě jako skoro prozradil, jo. Fakt Weigl, Martine. Tady to není, vole. Nad tím taky ne. Pod tím taky ne, kámo, kde seš? To je vtipný, kámo, já mám pohled na Martina a i na ně. Co to bylo? Nice, Ne. random, dobře ty. Prostě si dostal. Počkej, ty máš pohled na Martina? Dobrý, jak já jdu, bro. Nejdeš, vole. Jdu dovnitř. Ty jsi nebyl vevnitř, ty mlčáme. Ne, já jsem byl venku celou dobu. Hm. Ale viděl jsem vás, jakoby, víš co. Viděl jsem jako objekt Martina, jakože takový ten zvýrazněný. Jo. A vás jsem viděl v balkóně, no. Hej, tak ty jsi strašně fake, Fero. Víš to? Já jsem to věděl, vole. Jo? Že nepůjdeš dovnitř, vole. Pičo? To je kunda.
Ne, kámo. Ty vole. Tak to je smrt. Tak to je smrt, kámo. Martin, neviděl jsi to? Kámo, teď jsem přišel, ale jako jo, viděl. Do hajzlu. Kámo, jsem to neviděl, jsem tam střelil jen tak. Kámo. Kámo, je strašně málo času, vole. Kámo, to je tak strašně OP. No, já jsem slyšel někoho pro... Kámo, tady se někdo proměnil. Spíš letěl, nebo ne? Já teď nevím. A je Už. tady u mě. What the fuck? Tady se považí Aj. jen to. Dobrý, Klára je off. Hej, slyšel jsem Radka někde. Matěj, použij slepici. A nebo neměl venku už. To je nejlepší, když zmizí ta slepice. Nevím, ty slepice jsou úplně hloupý. Co seš, bludíš či koky? Ne. Kámo, proč to jsou takhle divně dva stoly? Hej, Radek lítá někde. On na střeše, podle mě. Prdele, Káro, vidíš to? Tady vůbec nevychází, Jo, ty vole. vidím. Já chci tam. Tam. O! Hej, Hej, já ho furt Jo. slyším. a. Dobrý, ne? Někde tady je. Mhm. Je tady. Hej, on je někde tady. Buď nahoře a buď tady. To možná nechci nic říkat, ale nebyli jste ani že vůbec jako blízko. Ale byli. Ale už nejste. Jo, určitě. Píči. Oh shit! Hej, kámo. Zdrej! Já nevím. Tady lítá polštář prostě. Ty vajgle, Martine, kurva, proč byl... No už. Pupsík, dělej! Kámo, ale ztratil to ty, já jsem moc... Lítací polštář. Kámo, ty vole, na to, že... Jak jako... Jak to ztratil, takhle. Jo, kámo. Ty vole. Kámo, teď ten došel třeba celý ven, jak místo. Nebude mít tam nic. A je tady. Si myslíš Takže se moc. není. No to teda jsem. Kámo, já tam... Lítá. Polštář, zase. Ano, zdrej! Ty Cože? seš... Kámo, sekunda.